A dneska jsem si pro vás připravila příběh o dvou klucích. Jmenovali se Martin a Lukáš. Martin přišel za Lukášem na návštěvu a povídali si, vykladali si a potom najednou stišili hlas, protože viděli, že tam v koutě sedí babička na svojím houpacím křesle a oni si chtěli říct něco, co nechtěli, aby ta babička slyšela. A jen tak stišili hlas, ale viděli, že babička tak podřímuje, tak si říkají, asi spínka. A tak stišili hlas a říkali, Martine, co provedeme tomu našemu sousedovi? Víš, on na nás pořád jenom křičí, když tam běháme. Co my mu provedeme? A pořád se dívali, jestli babička jich náhodou nepozoruje, protože věděli, že babička by s tím nesouhlasila, že? No, letadlo tam taky možná letělo. No, vidíš to. A teď ti zase řeknu něco o Lukášovi a o Martinovi, jo? Jo? Dobře? Jo? No, a tak si vyprávěli, a v tom babička se probudila a začala se smát a říkala, já vám poradím, co byste mu mohli provést. Kluci na ně vykoulili oči, že? Říkají, babička nám poradí, co můžeme provést našemu sousedovi. A ona říká, udělejte to, co udělal strejda Pavel, jak byl malý. No tak kluci byli úplně ve svém živlu. Říkají, tého babička je náš spiklenec, ona nám pomůže. Tak řekli, babi, povyprávěj nám, co ten strejda Pavel udělal. A tak babička se dá do vyprávění, říkala. Strejda Pavel žil taky ve vesničce, kde byla jedna starší paní. A oni ji taky neměli moc rádi. Tak ona byla taková, že po nich křičela, jenže oni si to někdy zasloužili, protože oni tam běhali po její zahradě a třeba jí tam něco zlomili a to byla taková parta kluků. Strejda Pavel měl takovou partu kluků, kteří dělali různé vylomeniny. A ta parta kluků se taky domluvila, že něco provedou. A strejda Pavel říkal, víte co, já mám nápad. Setkáme se tady přesně o půlnoci a něco jí provedeme. To kluci říkají, dobře, bo strejda Pavel byl takový vůdce jejich. Říká, dobře, tak opravdu přesně o půlnoci se setkali tam blízko té zahrady od té paní a čekali, co ten strejda Pavel vymyslí. A on říká, víte, já jsem přemýšlel. Vidíte ten zbořený plod její? Takový zbořený, takové kameny tam má. To byl takový kamenný plod. A říká, víte co, my ho zničíme úplně. My vezmeme ty kameny, všechny je pozbíráme a hodíme je tam do toho rybníka. Protože ta bude hodně naštvaná, že? A kluci, jo, to je dobrý plán. No tak vzali a... A ten oheň zhasl, že? No. A já teďka zase budu mluvit o kamenech něco, jo? Tak. A oni vzali a začali ty kameny, no jo? Ale museli být strašně potichu, a když ta paní neslyší, že? Tak potichu, tak jim srdce tloukli. Navíc ještě vzali a rychle to dělali, protože měli strach, že ta paní jich nachytá a že se bude zlobit. No to zlobila by se, že? Protože jí tam něco ničili zase, že jo? Zlobila by se paní, že? No a tak rychle. Někdy dva museli, bo to byly i velké kameny, tak někdy dva, tři museli vzít ten kámen a házeli ho. A jak už byli hotovi, tak byli celý spoceni a dívali se a říkají, tak, teď jsme jí konečně něco provedli a ona bude naštvaná a byli strašně spokojeni s tou prací. Ale co se stalo? Teď se dívají a ta paní jde k ním. Tak oni úplně měli strach. Viděli takovou nějakou postavu, tak stihli, ale viděli, že ta paní něco nese a ona jim tam nesla čaj a nějaké buchty. A oni byli úplně v šoku. Říkali,
co to má znamenat? A Pavel začal vyprávět. Říká, víte, já jsem za tou paní zašel a říkal jsem, potřebujete s něčím pomoct? A ona říká, je, ten škaredý plod, já ho chci zničit. Já nevím, co s ním. Já ho ty kameny musím naházet do toho rybníku a udělat tam nějaký nový, hezký, dřevěný. Tak Pavel říká, nestarejte se, my to s klukama uděláme. Tak ten Pavel vlastně využil ty kluky, že jim řekl, že té paní, protože kdyby řekl, pojďte, kdo chce pomoct, tak myslíte, že by někdo přišel? Ne, že? To by nepřišli ti kluci. Ale když řekl, pojďte, budeme škodit, tak to tam byla celá parta, že jo? A tak ti kluci se zastyděli a od té doby vždycky za tou paní někdo zašel a zeptal se, jestli nechce pomoct. A ta paní jim dokonce dala kousek svého pozemku a řekla, tady si můžete hrát fotbal, cokoliv budete chtít, jenom mi nesmíte tam chodit, tam mám kytičky, ale tady nic neroste, tady si můžete hrát. A od té doby byli dobří kamarádi s tou paní a vždycky, když potřebovala něco pomoct, tak ji pomohli. A babička ukončila svoje vyprávění. A teď i ten Lukáš s Martinem pochopili, co ta babička chtěla říct, že? Že je lepší, když druhým pomáháme, než škodíme, že jo? A tak se začali domlouvat, jak tomu pánovi by mohli pomoct. A taky na něco přišli, taky mu pomohli a taky potom už spolu lépe vycházeli. A tak to přeju i vám. Nenechte se nikdy zlákat, abyste dělali třeba sousedům nebo i ve škole kamarádům špatně. Vždycky se druhých zastávejte a raději pomáhejte. Třeba se můžete zeptat pana souseda, nepotřebujete pomoct něčím, něco pouklízet nebo něco. Možná, že pan soused řekne jo, nebo paní sousedka, budu ráda. A tak budete i takovým tím světelkem pro druhé lidi. Tak můžete si jít sednout.